Tachovská sportovní hala nezůstala prázdná ani v neděli 11. ledna. Hrál se zde zápas krajského přeboru mužů v basketbalu. Tachov přivítal do Mažlice. Nejprve se ale zaměříme na organizaci této soutěže. Došlo totiž k velkým změnám. V posledních několika letech se krajský přebor mužů hrál pouze v jedné skupině. Pohybovalo se tam kolem 10-11 účastníků. Před letošní sezónou valná hromada plzeňského ČBF odhlasovala, že skupiny budou dvě. Rozdělení bylo podle umístění v minulé sezóně. První až šesté místo šlo do krajského přeboru 1 a sedmé až jedenácté místo do krajského přeboru 2. Rozdělení do dvou skupin si vlastně vyžádalo několik družstev z té horní poloviny tabulky, protože docházelo k výsledkům o 100 bodů a víc. Pro ty lepší mančafty ty zápasy nebyly ani, bych řekl, lepší trénink. A pro ty teda, co hráli na spodku tabulky, tak to bylo asi i demotivující prohrávat rozdílem 100 a víc bodů. Tachov hraje krajský přebor 1 a s Domažlicemi prohrál 80-47. No, dnešní zápas teda se nám moc nepovedl, protože my nemáme dlouhý hráče moc, no. Oni nám nejezdí a taky to tak dopadá. No. Dnešní zápas to je úplně jednoduchý, tam je poznat prostě tréninkový manko, kde vlastně my v podstatě netrénujeme, scházíme se jenom na zápasy, takže potom na té sehranosti a na té úspěšnosti střelby to je vidět. No. Po podzimní části je Tachov na šestém místě. Zeptali jsme se trenéra i hráčů, jak sezonu hodnotí. Na minulý sezóně jsme hráli kraj, který se rozdělil v letošní sezóně na 7 nejlepších a zbytek, protože jsme skončili čtvrtý, tak jsme v něm zůstali. A máme pořád stejný problémy. Nemáme žádný tréninkový hodiny, netrénujeme a scházíme se z celé republiky v podstatě. Takže podle toho je s těma špičkovýma mančaftama, jako jsou Domažlice, kde je půlka ligových hráčů, který pendlujou, tak to vypadá tak jako dneska. Od toho se vlastně odvíjí i celková sezóna, vlastně, protože ty týmy, se kterými hrajeme, jsou vlastně v krajském přeboru třídy 1, to je ta lepší část té soutěže a vlastně tam už nějaký ty tréninky jsou podmínkou té úspěšnosti. No. Se scházíme jenom na zápasy a to se hraje špatně. Hráče čeká ještě celá jarní část, která trvá až do dubna. Pokud si udrží alespoň šesté místo, zůstanou v první skupině přeboru. Sedmé místo už je sestupové. Budeme hráčům držet palce.